čem jsou tyhle věci? To jsem nějak nepochopil. An engineer's gift, look at the way it's been structured, how the materials support each other, the beauty of functionality. Okay. Character item. A gramophone. Okay. Dobrá, teďka řešit asi nebudeme. A tyhle lodě tam jedou s náma? Ne, nejedou s náma, okej. Okay. Protože já jsem označil a dal CTRL 1, abych udělal grupu a nejsou označený. Jo, proti větru to bude úžasný, to bude trvat ještě tak 2 roky. Tak zkus prodat nějakou tu loď. Já nechci prodávat moje lodě. Já mám na prodej jenom dva čluny tady. V ostatním potřebuju. Možná nějaký questy uděláme, počkej. Nebo ti to připomínám zbytečně, co jsi připomínal? Dneska má být ten giveaway. Po streamu. A končíme stream za chvilku a zautočíme a uvidíme a to. Dáme tu giveaway. Už měla být minule, předminule. Fregata Clipra. Proč jsem dělal Clipra, sakra? Jo, do zásoby, okej. Okay. Škuner. To neprodám za moc. Já mám dva gunbouty můžu prodat, ale to neprodám za nic. Ve nula. Nula, nula je nic. Koukej prodávat lodi a pokud máš volné pracovníky, tak koukej. Jo, vidíš to, jako vyrobit a prodat, okej. Okay. Tak vyrobíme, prodáme. Váleční lodě, co? To by mohlo být celkem výnosný. Okej, okay. Tak jo. Vyrobíme, prodáme. Dáme dvě lodě. A tady ještě máme něco. A máme Clipra tady, tak jo, to by mohlo nám teďka vydělat nějaký prachy. Ještě, že máme všude ty festivaly, to nám přidává, aspoň to kompenzuje ty negativa v rámci těch novin pitomejch. 140 hadrů, vlna, já udělám asi jednorázový přesun zboží, to se mi nechce přemýšlet teďka nad těma... Jo, hadry potřebujeme. Chleba je, ty krásou, chleba je. Mídlo není, ujojoj, mídlo není. Vařte mídlo. Jo. Ty pojď sem. To je přes 20 000 na loď, to bychom mohli dát. Jestliže jsou v tom prachy a střelit loď by byla možná i bomba, když je v ní střelný prach. Hezký uši. Ach jo. Hele, a ještě bychom mohli udělat... Ještě bychom mohli udělat nějaký questy. A mě by docela zajímalo, kde máme tu naši vlajkovou loď. Co prosím? Jako fakt? Koukej mazat zpátky, ty piráte. Idle ships. Co prosím? Hele, měj se hezky, kvaky, čau čau. Ale vidíš, já nemusím ani prodávat lodě, oni mi ty prachy dají sami. Měj se hezky, ať ti ta práce uběhne, čau čau. Může mi prosím někdo odpovědět, kam se nám ztratila naše vlajková loď? Naposled jsem ji viděl, když byla vyslaná na escort v tom questu a pak byli tady v rohu, pak jsem je poslal zpátky a od té doby jsem je neviděl.
A tady v seznamu vůbec nejsou. Tá, tady je. What? Proč? Oni eskortujou. Koho eskortujou? Clipper. Přestaň. OK, tak to se nepochopilo, ale dobře. A paparáda. Škoda, že to nepíše cenu. Sir Archibald Blake, how may I serve? Počkej, já nechci. Jo, offers you. Ah, on mi nabízí, OK. Dobrý. OK. Co? Já myslela, že jsi to ty. Jo, to nejsem, to nejsem já, tohle jsem já. Počkej, tady jsem já. To nejsem já. Co to je? Elce achievementy. Já myslela, že to je tvoje kamera. Co? Jo, jo, tu cenu to napíše až pak. Což je... Ale jako asi to dává smysl v... Jakože... Tady je loď a on mi pak řekne cenu. Na základě toho, co to je za loď, jo. OK, to máme, pojďte, kde jste piráti, tady jste piráti. On to ještě tam nedojelo, ty kráso. Protože nemáme vítr. No. Ahoj, prej ahoj, mumlinko. Prej ahoj. Tak prej ahoj. A dobré ráno. A dobré ráno. Ty jsi spala, co? Jo. No, tak. Je krásný, aspoň někdo. Jak nám mizí influence, když ho neutrácíme? Jak nám mizí influence, když ho neutrácíme? Nevadí. A naspala v 9 večer a s kým? S Lailou. S Lailou. Asi to můžu zastavit tu výrobu toho masa, protože... Ty vole, my máme docela dost toho třetinovýho cukru. A tady máme kolik toho třetinovýho cukru? Odváží to všechno, nebo tady něco? Ty právo, to je, pardon, to je produkce. To je produkce. Oj to tam, lidi na to jsou, ship constructy. Tohle je super, jak vás to přesune hnedka na tu další věc. Jasný, prodáme to hnedka, vás prodáme všechny. Co ty jsi zač? Clipper. Tebe se sem přesunul, proč? Protože chceme něco odvíst. Takže, co chceme odvíst? Jednorázově jsem chtěl odvíst hadry, jasně, nějakou tu vlnu, jasně, asi obilí, protože ten obchodník nestačí a teď je otázka, jestli pivo nebo... Protože piva tady je strašně moc, tak odvezem zpátky zase. Tady pivo ale nevaříme, ne? Ne. To odvez zase zpátky. Což by mě zajímalo, proč sem vozíme tolik piva. 10-10. To je dobrý, to necháme, stejně se to bude hodit pak. No, už tady bojujeme. Ježišmarja, oni jsou úplně tady rosto. Palte. Palte. Soustřeďte palbu. Zlato.
Můžu střílet přes to? Držte se pohromadě prostě. Jsem mohl vzít těch 33 tisíc, ale já s ní nechci alianci. Dej si ty lidi ve skupin CTRL 1. Jo, mám je ve skupinách CTRL 1. Co takhle dát společně multiplayer stream? Ale asi bychom klidně mohli. To není vůbec blbý nápad. To není vůbec, marný, hele, to bych, hele, čink, přestaň mě tady to lichotit furt a jdeme. Jako klíďo píďo, akorát domluvit to nějak to časově, teď otázka. Kdyby, protože já ty streamy mám tak nějak daný, já jindy než streamuju, streamovat nemůžu. Takže asi tak. Takže jeden z těch dnů. Mě tebe baví mulťáky, kdy nemusíš s někým... Kde nemusíš s nikým kooperovat. Je takhle, jako myslím, že bychom hráli jako proti sobě vyloženě, jo? Takhle, jo, jo. Já myslím, že bychom jako spolupracovali. Víc. Dobrá, dobrá, dobrá. Hele, počkej, zkusíme, uděláme kamikadze. Tohle asi neuděláme kamikadze, tohle uděláme kamikadze. Nevím, jak se to používá tohle. Wow. Nic moc. Nazdar Tanaka-san, vítej. Avengers Endgame done, zrovna si dorazil skina, kdo to chce vyspoilovat, jako už jsem to viděl, ale... Opovaž se. A já vím, že si děláš randu. Ale, pro jistotu. PÁL! Nice, výborně. PÁL! Každý svůj ostrov a pomáhat bychom si mohli, ale nemuseli. Ha, nemuseli. Okay. A tak můžeme něco spáchat, no. Asi bychom to dali spíš někdy na víkendy, ne? Nebo jak ty můžeš streamovat? Cool. Výborně, vejte domů. Ty pojď pozbírat tohle. A je po pirátech. Nice. Tanaka, jsem chceš banána. Ale to kochal můžete psát i vy ostatní a zatím je to, je to jediná hláška, co doktor má, jinak bych občas použil jinou, no. Jenže já nevím furt co jinýho tam dát. To je takový... Tohle mě napadlo hnedka. Jo, jako, jo, aha, jo, nemocný, jo, jo, jo. Okej. Co? Proč to nemůžu přemístit? Protože jsou... Proč zrovna... Jsem tady chtěl udělat tu nemocnici. Tak nic. Už máme prachy na ten ostrov? Jo, to vidíš, to máme. No já od února jedu jen YouTube a Twitch tak kdykoliv.
Počkej, jak jako jedeš jenom YouTube? Jako jedeš full time, jo? Jsi full time YouTube a Twitch? Jo, jo, full. Tak to gratuluju. Jo, Piráti dostali. Oni byli asi částečně nemocní, proto to nešlo, no. Tak. Nazbíráno, pozbíráno, rum, to se hodí. Počkej, co ty jsi pozbíral? Ty jsi nic nesebral? Okay, tak asi nic. Zpátky domů. Tak. Tak to je doktor taky. Já nejsem full time. Zdaleka ne. Pojďme se podívat na ten, tam bude časový ještě limit nějaký. Jo, aha, ona si koupila další podíl. To je mrcha. To je mrška. To je mrška, bude muset 10 minut čekat. A pak možná bude muset další 10 minut čekat. Já na to nemám influence. Ale to dneska nedáme asi. To dneska nedáme, na to už je moc hodin a na to bude, to bude trvat ještě dlouho. Takže to... Jo, já jsem je chtěl prodat vlastně, že jo. Okay. Okay. Chtěl jsem prodat toho prvního klipra, že tady byly dva. Nebo to byl nějaký úkol, nedobrý, prodat asi. Tak jako teoreticky bychom mohli ten víkend, jako sobota nebo neděle. S tím teda, ale že úplně nevím, jak to bude teďka v sobotu a neděli. Sobotu a neděli nic nemáme. Máme něco sobotu a neděli? Nemáme nic v sobotu a neděli, že? No ale to bychom měli být doma na... To nebudem tak dlouho. Asi nic. Jo, tak je Geser. Jo. Takže v sobotu to nepůjde teďka, protože to máme... proč ne? V každou první sobotu v měsíci hrajeme GeoGuessr. Hádáme, což bude teďka v sobotu. Takže v neděli. V neděli bychom to mohli dát třeba... Spíš tady neděle, jelikož mám v sobotu pravidelný Farming Simulator. Já mám pravidelnou sobotu první měsíci, taky něco, což je teďka. A takže v neděli. V neděli by to šlo. V neděli od 18.00. Co ty podíly znamenají, když jsem je koupil? To se snažíme zjistit. V podstatě, co víme, je... To je dobře, že jsou zdraví, tak a konečně můžu vystěhovat. co jsme zatím zjistili, je, že potřebuješ... No, tak. Mít podíly. Klikám na to, tady. 5 podílů. Jakmile jich máš 5, tak můžeš asi kliknout na tohle tlačítko uprostřed a to je začít jako převzetí. Což je převzít kontrolu nad ostrovem, ostrov patří bla bla bla, princezně Qing, máme 80 ze 100% podílů, to převzetí bude stát 353 tisíc, což je v pohodě, ale musíme koupit ještě tenhle podíl, který stojí 49 600 a bude nás to stát tohle 10 influence a tohle nás bude stát, to je zajímavý, že tady je cena, tady je cena 49 622, 10 influence. A tady je 353 664 minus 23 influence. Protože tam to minus. To je jedno. A 23 influence, což teďka jako dlouho nebudeme mít to influence. S tím začíná být těžký problém. Rada do příští hry šetřit influence a zbytečně neupravovat noviny. Za každou kravinu. To by šlo, máš Discord nebo tak? Mám Discord, a jestli máš Discord, klidně, protože já tam nechodím, ani pořádně neumím ovládat. Ale tak soukromí, jo, jako tam nikdo není a je to zaheslovaný a jsou tam práva různě nastavený a nikdo tam nechodí.
Takže klíďo, píďo, se tam můžeme pak umístit. A nebo rozjet rychle investory, třeba z nich bude hodně influence, no investory, ale jak mám rozjet investory? Oni musí investovat do mě, že jo, ne? Tady třeba si koupil. Já to můžu prodat. OK, je zajímavé. Investory jako pátou populaci. To je pátá populace, jo. OK, dobrý. Hele, to jsme daleko asi. To jsme daleko ještě v tomhle ohledu, protože teď jsme udělali tyhle ty oudy a ještě jsem ani nerozjel všechny ty věci, co oni potřebujou. Ani nemáme pořádně rozjetou zásobu nebo dodávky rumu. Evidentně jsou chlastají ty jak diví. To je neskutečný, co vychlastají všechno. Kolik toho rumu vozíme a prostě není. Látky je dost, ale. A hadrů už máme taky dost. To je paráda. Ale rum prostě... Což mi připomíná, můžeme už teda, už máme velkou produkci toho rumu. Kolik máme rumu? Jo, to znamená, ta druhá loď může přibrat ten rum. Jsem to přejel samozřejmě, tady jsem to přejel, jasně, accept, jasně, vylož, dík. Cool. Na Discordu se najdou lidi na hraní, na ten Discord, sorry, spoiler, ne, v pohodě, na ten Discord jako nějak nikdo nechodí, ani možná o něm nikdo neví stejně, takže jako klidně, jestli chcete někdo hrát spolu a nemáte kde s kým pokecat nebo něco, tak tam choďte, jako. Proto to bylo i udělané, ale já a sociální sítě, to je prostě něco, co jako úplně není funkční. Takže... Na Instagram jsem nehodil nic od zimy. Twitter používám jenom, že se koukám na ostatní. A Facebook mám zrušený od roku 2014. 13. 14, 13. Takže asi tak. Ale nemůžete se tam, škoda, že nejde udělat jako klik, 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 klik a oni se tam postupně budou sami jezdit se opravovat. To by bylo dobrý. Možná, kdyby se méně kecalo a více makolo, tak ty investory máme. OK. Ne, počkej, to byla chyba. To bylo něco jiného. Možná, kdyby se méně kecalo a více makolo, tak už ty investory máme. Jo. To si uvědomuji, že to bylo krapet hlasitý. Proč je to tak hlasitý? To nemá být tak hlasitý. Sounds. Hodně slumíme na polovinu tohle. Ach jo, to nemělo být tak hlasitý. To je stále hlasitý. To je zajímavý, stále jsem to o polovinu a je to jenom o třetinu méně hlasitý. OK. Dobře, tak to stáhneme úplně, ty kráso. Tak jo, dobrý, pardon. Tak jsem ti napsal do Twitch diskuze, jinak klidně si kecej, až budeme hrát spolu. Jo, ok. Já jsem to většinou udělal, že jsem se stlumil, a abych nekecal v ostatním do... Jsem ti zase povolil se někde vylodit, vysadit. Já jsem to většinou dělal tak, že jsem se vypl, jakoby, abych tomu druhému nekecal do streamu třeba. Když jsem chtěl, že jo, protože občas chceš mluvit jenom se svým streamem, nebo děkuju za follow, to
ten druhý stream moc nezajímá, že jo, tak vždycky slumice a čau, a pak jsem zase zpátky. Ne, já myslel, kecej si, kochej se, ať mám easy. Jo, takhle, aha. Okay. Jo, tak proto chceš ten multiplayer, jo, takhle, už to chápu. Kvaky jednička, kvaky vyhraje, protože doktor se kochal. Tak, co jsme to? Už jsme to? To jsme to. Wow, 50 tisíc, ok, dík. To je slušný. Ještě to influence mít. A... dík. Tak, peněz máme dost. S penězma jsem tady moc problém neměl v té hře. Nebo tady ty smíchy jsou skvělé reakce, na to by bylo super jako zvuk, který bychom mohli pustit. Ok, se mrknu. Hele, Piráty jsme porazili. Ostrov, hele, influence trošku se zvedlo. Jak, čím se to zvedá? Nevím. Influence asi na to budeme potřebovat víc času, to pak možná můžu koupit už ten nový další podíl ještě. Jo, počkej, jo, to je jeho podíl, počkej, to jsme u sebe, už jsem si říkal, tak, dej to sem, yes. Shut the fuck up. You gained an influence bonus. Ha, jo, kde? Za každých x populace dostaneš y influence. Já to vidím, ale jako nechápu, jako přibývá jako časově, jakože plus 10 za x času, nebo jo, tam je next population influence from population 240, těch 240 jako co? Jako za čas? Na to už jsem asi moc unavený dneska. Co tady se děje? Jo, tady se děje cihly. Cihly máme dost. Hele, dobrý. Dneska to asi zabalíme. Škoda, že nemám nějaký válečný lodě, dvě třeba hezký, velký, který bych mohl použít na zničení té pirátské lodě tady. Škoda. Just say the word. Máme fregatu jednu, máme druhou fregatu, máme válečnou loď a máme klipper se spoustou surovin, který jsem zapomněl vyložit. Okay. To bychom mohli zvládnout, co? To zvládneme. Nemáme ještě tady? No tady máme ještě fregatu, dobrý, tak to zvládneme, tak to je super, to je easy, normálně, ještě porazíme piráty tady. Co ty jsi zač, ty jsi klipper. Pojďte sem, tak, dáme dohromady. Všechno v ano je podle reálné minuty, příjem peněz, produkce, věci, hádám, že influenced. Jo, to každopádně, ale že to tady není jako nějak napsaný, popsaný. Influence z populace, 240. Influence investorů 0, dostupná influence, to je jasný, globální populace jasně a influence plus 10, to je, když dostanu těch 10 000, tak budu mít plus 10, což je k tomu influence populace, takže budu mít 250, ok. 240 znamená co? Jsem z toho jelen, teda kachna. Pojď sem, jestli už fregato. Ale pošlem do boje i ty dva bojový čluny. Ty dlouho si nezabojovali. Ty určitě do boje nepůjdeš. Takže takhle to chodí. Vy to zničíte. A za určitou dobu, já jsem si myslel, že to vybuduje samo. A že to pak musíte znova to. Ale za určitou dobu se vrátí ona se svou nějakou super lodí, kterou mezi tím tady ničí všichni ostatní.
OK, tak to je dobrý, tak to možná ani nebudu potřebovat. To možná ani tam nedojedu a bude to zničený, protože než projede vším tím, tak tady dáváme dohromady takovou flotilu. Tak, pojďme. Jdeme. Akorát problém, že ty gunbouty tam budou jako první, co? Nebo se to pohybuje podle nejpomalejší? Jo, podle nejpomalejší? Vypadá, že jo. Ale teď fakt mizí, mějte se čus, měj se, kvaky, čau. Takže v neděli příští, co? Od 18? Ano, multiplayer, jo? OK, tak jo. Těch 240 je podle mě, co si už z té populace získal. To si taky říkám, že to bude ona. Jo, to by šlo. OK, tak dobře, budu se těšit. Teda záleží, jak to dopadne ta hra. Takže se uvidíme. Kouzlo. A po dosazení do XYZ za XY... Co? Jo. Doktor dostáváme, doktor Z. Teda... Já už si myslím, že na mě jdeš s matikou. Je zajímavý, že CTRL, to grupování CTRL 1, 2, 3, 4 je rozdělený podle regionu, takže my máme CTRL 1, ale v novém světě a to tady není, takže tak můžeme dát taky CTRL 1, ale já dám pro jistotu stejně CTRL 2, protože v tom budu být bordel pak. Tamhle máme pirátku. Jo, ještě nějaké očekávání, na jak dlouho to je, já netuším. Myslíš, jako jak dlouho budeme hrát nebo něco? Cca do 9 bych to viděl. Já většinou hraju tak do 9, což teďka je 10, takže... že bychom končili mezi 9 a 10. S tím teda, jako, že pondělí je pak pracovní den, no, takže... takže mezi 9 a 10 tak nějak... bychom mohli, nebo minimálně... Minimálně já teda bych skončil. A pro mě ty tři, čtyři hodinky jsou takový jako maximum, co já zvládnu. Ty vole, ty jsou rychlí. Vedle zvládnu nakecat, no, takže. Oni se nezdají ty gunbouty, ale oni jak jsou rychlí, tak... Mě zajímá, jestli tam hraje roli i ta rychlost, jakože se... Že se jako netrefějí. Naberte tady... Ty vole, ten tady dal dohromady takovou flotilu. OK. To je hustý. To je super. Tak. Co jsme získali? Zlato! A brejle! Juhu! Lidi nebudou slepí. Nedáme tu giveaway než kvaky. Kvaky ty chceš giveaway? Můžeme dát giveaway, protože teďka už jsme skončili skutku. OK, tak čus, já giveaway nechci, ahoj. OK, v pohodě. Měj se, čau. Já myslím, že kvaky má her víc než dost. Nám pak chybí čas. Spíš. Ne. To. Ne, co hrát, ale... Kdy to hrát? Asi 500, no, já si myslím. A co jsem to chtěl? Tohle jsem chtěl, 2 minuty, já vás nebudu... Otázka je, jestli udělám influence minus 33, co to znamená? Hele, počkáme ty 2,5 minuty, já zatím udělám teda giveaway, necháme to běžet asi. Akorát si budu muset vzpomenout, že to musím vystřihnout. A 700 DLC, okay. Že to budu muset pak vystřihnout. Takže, prosím, pěkně, máme tady giveaway před námi. Giveaway probíhá jednoduše, pokud jste ještě neměli. U nás tady, kde jsem, tady jsem. Tak giveaway dole pod videem, pod streamem je obrázek s 9 hrama. Pokud jste na mobilu, tak je to v záložce informace.
Je tam obrázek. Z těch 9 her si budete moci jednu vybrat. Kdy si budete moci vybrat, když budete vylosováni. A kdy budete vylosováni, když vyhrajete. A jak můžete vyhrát? Takže si koupíte vstupenku do giveaway. Jak si koupíte vstupenku do giveaway? Takže máte 200 bodů. Kolik máte bodů? To zjistíte příkazem vykřičník body. Takže do chatu můžete napsat vykřičník body. To vám ukáže, kolik máte bodů. Potřebujete aspoň 200 bodů, abyste si mohli koupit vstupenku do giveaway. Tak, to je dubnová giveaway. Dubnová giveaway. 2/2. A já tady samozřejmě nemám obrázek na to připravený. Movie Studio, YouTube obrázky, Twitch. Giveaway. Duben. Dubnová giveaway. Tak. Jak si koupíte vstupenku? Jakmile spustím giveaway, a ne dříve, pouze až spustím giveaway, tak budete moct napsat příkaz vykřičník lístek anebo vykřičník ticket. Tím si koupíte jeden lístek, pouze jeden, jde koupit a budete se moct zúčastnit slosování a pak náhodně bude jeden z vás vybrán, vylosován a budete si moci vybrat jednu z těch her a tu jednu hru vám okamžitě zašlu vám k ní klíč tady přes Twitch. Takže jenom jak získáváte body úplně tak nějak jednoduše body získáváte, co se tam děje v té hře? V té hře se děje to, že můžu kliknout na tohle. Ano, 353 tisíc, 33 influence, yes. Okay. Ne! To všechno zbouralo. Hele, já jsem za to dostal influence. Okay. Akorát to zboural všechny věci, já myslel, že to tam zůstane všechno krásně. To je hnus tohle velebnosti. No to je jedno. Kolik? Máme tam nějaký suroviny? Vůbec nic. Jenom prostě ten ostrov patří nám. OK. Tak to je super. Tak to je krásný. Takže mi dejte... tuhle loď. Pardon, že takhle přeskakuju mezi tím a tím, ale... tohle mi dejte... co tam potřebujeme? Jaj, my nemáme sušený banány. OK. To tam vyrobíme. Asi, možná. Co potřebujeme? Ocelový ty, no, to máme. Ryby nepotřebujeme, to nežerou. A potřebujeme něco jiného, cihly si budeme asi vezmeme rovnou, co? Jo. Tak jo, kamaráde. Jo. Furt tam jde ta obchodní stezka. Cesta. Hele, pošleme tam jednu a ještě loď, protože tam jsou ty věci. Tak, OK, to je dobrý. Tak to jsme získali teda ostrov. Koupíte 5 podílů, pak koupíte celý ostrov, stojí to 5 podílů krát cca, to bylo 50 tisíc, to je 250 tisíc plus, co to bylo, 400 tisíc, něco takového za ostrov. No, bomba, stálo to neskutečný prachy. Takže, jo, super. To znamená, pro dnešek to je všechno. Zničili jsme všechny piráty, koupili jsme ostrov, jsme chudí, máme ale ostrov navíc, můžeme pěstovat, doufám, že to je ten správný. Jo, super, můžeme pěstovat kukuřici. A kakao máme, yes, kakao, kukuřici, je to poměrně velký ostrov, no velký, on je velký, ale malý zároveň, protože tam jsou samý hory, fakt, to nevadí. A co tam je, jíl, ropa a zlato, nice, takže máme spousta věcí. Pro dnešek to ale všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se můžeme, my se uvidíme zase někdy příště, tak čau.